Důležitá věc při šití roušky je, aby se látka 100% bavlna vyprala minimálně na 60 stupňů. A to z toho důvodu, protože zdravotníci a kdokoliv byste měli roušku vyvářet, a to minimálně na 60 stupňů. Když to neuděláte, hrozí riziko, že se vám rouška srazí. Důležité je, aby byl vysrážený i proužek, který použijete vlastně na zavazování roušky. Tak, tady máme šablonky. Šipky dolů znamenají sklady, když se skládají roušky. Když složíme šipičky, vznikne nám 8,5 cm. Tento okraj je vlastně založení roušky, to si ukážeme při šití. Tomu potřebujeme pak dále dvě vrstvy dalšího plátínka, který slouží k ochraně. Když je rouška třívrstvá, máme o několik procent vyšší šanci, že se ubráníme virům. Takže přiložíme šablonku. Používám fixu z toho důvodu, protože tam budeme dělat tečky a nevím, jestli všichni máte doma křídy. Obkreslíme, teď se mi to moc nepovedlo. Trošičku se mi klepou ruce. Tak. Důležitý je si to potom natečkovat, aby jsme věděli, jak budou široké ty sklady. Vystříhneme. Tak, uděláme ještě tyhle. Čím víc vrstev, tím je to lepší. Můžete použít i staré prostěradlo, to máme my tady taky. Nejde nám o parádu, ale jde nám o to, aby jsme byli ochráněni. Čím víc nás bude mít roušku, tím to bude lepší. Přeložím. Můžete si udělat i zvlášť, ale tak. A jdeme šít. Tak. Tak můžeme. Takže látku otočíme lícem. Čekaj, já tam mám víc vrstev. Takže stačí nám dvě a tohle to je třetí. Přiložíme k tomu. Zapošijeme. Nemusíte se bát, protože opravdu nám nejde o to, aby to bylo úplně dokonalý v domácím prostředí. Tak otočíme a budeme to rozžehlit. Tak máme otočenou. Jak máme ty tečky, tak vlastně dodržíme takový ty, aby bylo vidět. Tady je vlastně přehnutí. Je možnost si to i takhle předem ušít a pak si nanes ty tečky, kdy vlastně vychází tohleto vlastně tady a nanášíme tečky dál. Ještě jednou a nanášíme tečky na krajích. Tak. Důležitý je si udělat vlastně tím, čím budeme zavazovat. Stačí nám proužek, který má 3,5 cm. Já vám to tam napíšu. Tak, který si vlastně nastříháme a ukážu vám, jak se skládá. Přeložíme ho na půlku. Tak.
Já mám proužek dlouhej 90 cm a to z toho důvodu, že jedna kanička je 40 cm, pak máme dílku té roušky a dalších 40 cm. Doporučuji těch 90 cm děláme na konci uzlíčky. Tak, to máme na půlku. Teď vlastně znova půlka. Půlka z půlky. Proužky se prodávají i hotový, nebo můžete použít jakýkoliv tkaloun. Ale opravdu je dobrý, aby to prostě se nejdřív vysráželo. Gumičky jsou taky možné, ale myslím si, že po několika vyvaření vám gumičky ztratí tvar a možná se i rozpadnou. Tak a teď to uděláme na další půlku, už to máme. Takhle vlastně vypadá hotový proužek. Takže a jedeme sklady. Tady máte ty dvě tečky, hořejšek necháme první dvě, přiložíme. Špendlík dáváme tak, že špič kuličkou dovnitř, aby se nám nezlomila jehla při šití. Další vynecháme, další složíme. Další vynecháme, další složíme. A už se nám to rýsuje. Tak, vezmeme druhou stranu, kde jedeme vlastně stejně. Zase takhle. Další tečky. Už se vám to vlastně, už to uvidíte, jak se vám to krásně skládá. Sklady se potom přežehlí. Od lékařů vím, že když jsou tam ty sklady, tak rouška o to je zase bezpečnější, protože ten vir má tu práci vlastně těžší se tam dostat. Takhle to vypadá na špendlivý. A teď to vložíme vlastně do těch šikmých proužků. Takže jdeme šít. Mám tady novýho kamaráda. Verváčka. I verváček má roušku, protože kdo nosí roušku, je jednička. Proužek můžete mít jakýkoliv barvy, to už záleží na vás. Přehneme a začínáme šít. Tak. Počijeme 40 cm, to je vlastně dílka jedné tkaničky. Když byste se nechtěli dělat s rovným stehem, můžete udělat i cikcák. Ten je asi i pro někoho bude jednodušší. Nemuseli byste hlídat linii. Já tady mám udělanou takhle šablonku, kde to je 40 cm. Tak. A teď to nejdůležitější. Tak, vložíme v roušku. Vložíme to do toho skladu. Špendlíčky si můžete trošičku posunout. Tak, hlavně je důležitý, aby vám vlastně ten stroj chytil i tu stranu spodní. Pokud vám to nechytí, samozřejmě to můžete otočit a prošít to znova. Vytáhneme. Tam víc vrstev, takže občas stroj bude trošičku skuhrat. Tak a dojedeme do konce. Máme jednu stranu roušku hotovou. Uděláme uzlíky.
a opakujeme stejně na druhé straně. Opět vložíme pod patku. Jak nás vervák sleduje. Vložíme dovnitř. Pokud budete mít někde nějakou nepatrnou, stačí zarovnat, aby vám to hezky do toho proužku sedlo. Opět vložíme dovnitř. Vložíme si kousek a pokračujeme. A opět dojedeme až do konce. Tak a teď se žehlíme sklady. Dáme si špendlíky. Proužka po každém vyprání by se měla i přežehlit, tím se dezinfikuje. Tak. A rukou. Tak. A my můžeme s vervákem vyrazit.